Vlkov opařený. Tady máš jednoho. Je dále? To není. Je ten pěkný brankář. Jo, já jsem se všimla. Zajímavé, mohla jít s námi. To je ono. Máš to. Vidli za lesí, vzadu hraješ, vidlo! Dobře, Peťo. Pěkně. Nevidět, že... Nevadí, dobrý! To je... To je to nejlepší, čo mám udělat. Nahrát to... Roztáhni, Karel! No, halo! On je sám, musí to má zastavit. A ne to kopnout jemu zase. To není možné. Karel nepřemýšlí to. Však to pustím tomu. Pavel, ty si musí přiknout. On ti to pustí, ale musí... Dobře.
Vadí mi. Dobře, Kamčo, dobře, nevadí. Zase! Jaj! Tak by ho nedal. Tak by ho nedal. Karel! Hezký! Pojď kam co, zabal to. Hej! Pojď, pojď, pojď! No! Jo! Pěkně, Kamil! Krásně, Kamčo! Dobře, Lovisa! Výborně, Lovis! Co? Dobrý, dobrý, no zatím. Výborně, Kamil. Pěkně, Kamčo. 0-1. Hrajem dál. Dobře, Jendo. Dobře, Lukšo. A pojď, Kadlos. Lukáš, Lukáš. Pojď na střelu!
Dejte si to do... To je ono, pojď ven, ale! Má tam buce! Pojď ven! Já chybu, Kájo! Pojď tam si, stáv na zem! Tahle půjde si za ním. Zára! Taká zára! Dobře, dobře, Pavle, se zvrátí! Pojďme! Pojďme! Ovšaj! Dobře, Kamčo. Pozor! To je ono! Krásný míč, fot! No, Kamil. Ježišmarja. Ale důraz, důraz! Pojď, Milo, pojď, Milo! Pojď, to je škoda, čo? Jirko, už pojď, na zem! Dobře, Lukša! Máme na to, aby jsme všechno hráli, ne? 1-1. Nebej. To je špatně, hoši, to je... Je to možné, ale já to hráme fotbal, ale oni to len vykopávají. Přeskoku, před 2 minutami jsme dostali gól, na 1-1. Alois. Hezký Pavel. Faul. Už! Dej to! Faul! Hraj míč! Ty se nedíváš nebo co? Pavel, no prdele! Hraj! To je špatné. Musí být nahoru, kurva. Ne, nahoru, to je dlouhý. Pojď, Marko! Nejdore! Pojď, hraj! Pojď, pojď, pojď! Abych se to posral. Přestaneš! Já byl proti svým, ty ho! A vy jste to vole! Opa! Dolů, kurva, to je škoda! Ježíš, tak, to je ono. Pod. Ale pod. Pusí. To je. Uha už. A pusí, pusí. Prdele, zase ten krok. Pod dole, pod dole. Poločas 1-1. Druhý poločas. Margolič! Hraj!
No, kujkuj, karta. No jo, no Peťo. Peťo, vaka, vaka, vaka. To víš, že jo, takhle. Aj. Pojď, pojď, Marno. Pojď, pojď, pojď. Zdávaj. Máš, máš. Pěkně no. Hezky uši. Dobře, dobře. Pojď, pojď. Kurva. Pojď na spátky. Pojď na spátky. Petře, by zkus vypálit. No, tam je za něm si půjčo. Dobrý, Tome, perfekto. A jdeme, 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 bojujeme trochu. Pěkně. No. Tomáši, perfekt. Už. První. Ještě. Dobře, Peťo. Ten ho brání. Bojujeme, bojujeme o to. Dobře, dobře, brání. Už, Honzo, nesmí. Dobře. A vám, Honzo, valí. Jde Německo. Jemono. Dobře, dobře. Dobrej rohou, dobře. Dobře, Břeštíku, perfekt. Rozejbej se, převléč. No. Kuličku vyníš, nebudu do ní vníš. Hezky štíťo. Já to sundám ještě. Zkoušuj to v pěti. První rady. Každý den jsem šel. Výborně, podvídlo. Jedlo, podlejmu. Jeda, jeda. Pozor, Peťo, sáda už. Ale.
Marno, jdi do křída víc! Hej, Jozry! A sám se! Vyjď, Jozo, vyjď! Kontrolujte to! Dej si ho! Dobře! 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 Zařval si tak... Vál, to bude dobrý míč. Máš míč. A je třeba by ho. Tam je napadat trošku. Máš na téhle chvíli. Hezky Prahy, perfekt. A to je horší. Na to naskočí do rozehraného zápasu. Penalta.
No! Ty jo! Hezký Prahy! No! To ne, perfekt! Paul! No! Kájo, perfekt! Jo! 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 Jedna, dva mědla. To je senzace. No, teď už jsem měl vyjímat, teď může dávat kvartý furt. Vem mu to, Bíbo. Bakáču, tam nekopně. Dva, dva, ty. Čeká.